Tak se do té svině jdeme pustit. Jsem tu na to sám, tak jsem zvědavý na čas. Skurvená 1.6 TDIčko rozvody. Tak z vršku to máme rozebraný. A pomalinku se do toho pouštíme dál. Tady je kolo dolů, podběh dolů, svěstit motor. A odstrojuje otemem příslušenství. Tak, otemem příslušenství dole. Takhle vlastně odstrojený. Otemem se sundá, takže se tadyhle za něj zatáhne. A šponovák se zajistí takhle kusem drátu. Otemem se sundá, teďko sundá otemenici, kryty a svěsit motor. Tak, máme scházený veškerý taky od rozvodu. Máme svěšený motor, sundaný držáky, sundaný všecko. Teď si to nastavíme na arizaci. Takhle ta značka, co je na té otemenicí kliky, má být mezi 7 a 8 hodinou. Pak je arizace tadyhle na bočkový hřídeli, to je trn osmička a osmička trn nebo šestka trn, teď nevím, tak jsou tadyhle na vysokotlakém čerpadle. To jsou veškeré aretace. Až bude zaretováno, tak se ozvu. Tak, takhle vypadá zaaretovaná klika. Tadyhle máme aretaci na bačkovém kole. Tadyhle je zaaretovaný čerpadlo. Teďko scházíme všechny klacky. Otemen. Vyměníme klacky, vyměníme štefty. Všechno se to utahuje na 25 Nm. Vyměníme vodní pumpu. Tu můžeme taky klidně na těch 25. A navlíkneme nový otemen. Nasazuje se v pořadí a klika, vodní pumpa, vstřikovací čerpadlo, vodící kladka, vačka, napínací kladka a vodící kladka. Tak, takže máme rozvody dole. Máme vyndanou vodní pumpu, máme toto vyfoukaný. Vodní pumpa je venku, trošku nám tady teče voda. Vodní pumpa pochopitelně tekla, respektive tekla její gumička. Tady jsme trošku očistili ten volej, co tady byl všude. Ten bordel. No, jdeme vyměnit štefty a jdeme nasadit zpátky otemen. Použijeme sadu od Continentalu a uvidíme, co vydrží. Tak, půlhodinový sraní z navlíkání otemenu, ale je tam. Ono jednou a půl roku se to dělá docela blbě. Ale otemen to máme. Kladky máme utažený na moment. Odmaštěný. Temen je našponovaný. Tadyhle je takový bokníko, do kterého zapadá ta šipka. Měla by být ve prostředku. Lepší, lehce přes prostředek než ve prostředku. Kladka se dotahuje šeskovým busem. Potom, co se našponuje temen, se motor odaretuje a protočí se za centrální šroub klikový a tak dále o dvě otáčky a zkusí se zpátky zaaretovat. Musí to sedět na značkách. Tím máme hotovo. A můžeme začít pomalu skládat zpět.
Tak, motor už nám visí. Tak. Teď už se jenom zastrojíme tady ze spoda, z vršku, a máme hotovo. Tak. Máme to poskládaný. Máme nalitej Fredex. No, tak si něco zkusíme otočit. Máme 12.20. Klíče jsou vevnitř.